Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem z hry Graveyard Keeper a my jsme si přivstali, abychom byli u majáku dřív a předběhli jsme tady toho starého dětka plesnivýho, který teprve jde. Jsem tady dřív, ty prdělo, teď mi neutečeš. Tak a my jsme zjistili, jenom takový recap z minula, my jsme zjistili o jeho dceři a teď se k němu jdeme podělit o ty informace. On by nám snad měl, jakože mi se líbí, jak to světlo tady jako funguje, jak to postupně, jak se postupně rozednívá, to je strašně pěkný. Je takhle udělaný jako, hezký. Že co pak dneska budeme dělat? Dneska astrolog by nám mohl dát plány na ten mlýn, my bychom mohli opravit mlynáři mlýn, to by mohlo přesvědčit farmáře, aby pustil Alisu, což by mohlo pomoct slečně Půvabné. Opravdu telenovela tohle. Pojďme si promluvit. Ohledně Esmeraldina dítěte. Esmeralda měla dceru. Mou dceru, kde jsou teď? Esmeralda zemřela před mnoha lety, ale její dcera je naživu a vede se jí dobře. Možná jste o ní dokonce slyšel. Nechává si říkat slečna Půvabná. Neuvěřitelné. Je velmi talentovaná. Jednou jsem viděl její představení. Obávám se, že mě nikdy nepřijme. Opustil jsem její matku, ještě než se narodila. Ale neviděl jsem to. Viděl jsem, že to Esmeraldě zlomí srdce, ale všechno jsem to dělal ve jménu vědy. Byl jsem blázen. Mladíku, musíš mi v tomhle pomoct. Promluv s ní a zjisti, jaké mám šance. Ok, skvělý. To jsem. Když vás dám dohromady s dcerou, slibujete, že mi pak řeknete, kde najdu zlatý úhel. Rozhodně, budu neskonale šťastný. Jo, takže... Dětku jeden plesnivej. Hele, on prodává furt ty knížky na modrý bodíky. To jsme zjistili brzo. To jsme zjistili fakt brzo, že to prodává. Jo, a já si je nemůžu koupit, protože mám plný inventář lebek a červů a hlíny a jílů a hlíny a plast. Jasně, červy nepotřebujeme. Hele, ono to vypadlo dolů. A to je příběh. Jo, takže teď mi to zabral místo příběh. Víte kde. A co vyhodíme? Zlatou dýni nevyhodím, protože tu potřebuju. Teda stříbrnou tu potřebuju. A tohle vyhodíme. Potřebujeme toho, máme taky tuny. Druhý tlačítko. Ne, zpět. Vpřed. Ne. Ach jo. Jo, hele, je ráno dneska, jo? Teď před chvilkou jsem vstával, takže ano, bude to trošku... Ne? Jo, my nemáme prachy, aha, proto to můžeme koupit. Ok, nevadí. Dobrá. Jak jsme na tom s technologiemi, mimochodem, když jsme u toho? Jo, potřebujeme 100, 200, ok. Jinak máme všechno. Máme všechno, vypadá, zdá se. Skoro tohle. Hele, tohle můžeme, ok, tak to odebudeme. Z nějakého důvodu, proč ne? Ok. Tak. Můžeme se teleportovat? Nemůžeme, tak jdeme pěšky. Mimochodem, někdo se mě ptal na Twitchi v záznamu streamu na to, jestli budu dodělávat 100% achievementy u Graveyard Keepera. Tak předně prosím vás, neptejte se mě v záznamu streamu na Twitchi. Protože já vám nemám jak odpovědět pak. Ptejte se mě tady na YouTube, když už. A ne, nebudu dělat 100% achievementy, pokud ta hra, když ji dohraju, mi nedá 100% achievementy, což asi nedá. Ale budeme rádi, že to dohrajeme. Co jsem se přišel dělat? Za slečnou Půvabnou, která teďka není doma, takže jdeme domů. Jo, protože je modrý den a ne červený den. Ok. Stojí to 10 stříbrňáků, ten... No, bychom si mohli vzít pak od toho astrologa se tam zase zastavit někdy a nakoupit si
Já potřebuju, tady mimochodem ještě se stavíme zde, vyrobíme tohle. Kolik toho já potřebuju? Jednu, dobrá. Máme místo? No, sotva, příběhy bychom mohli dát do háje. Tu hlínu můžeme dát někam tady, třeba do háje. Leštící pastu. My tu potřebujeme, tu nebudeme dávat nikam do háje. Co nepotřebujeme? Všechno potřebujeme tady víceméně. Tak jo, dýně se mi udělali nebo neudělali? Neudělali, předpokládám. Jo, dýně to tady pěstujeme. Potřebujeme stříbrné dýně, dýně stříbrné kvality, protože vylepšujeme pro hada jeho tady komůrku. Komůrku zla. Vypadá to teda jako pokoj nějaký 13-letý holky, která si vystřihuje ráda z bravíčka, ale... Nebudeme to hadovi říkat. Krvavou fontánu. My můžeme postavit dvě krvavé fontány. A počkej, já máme postavit dvě krvavé fontány nebo jednu? Já předpokládám, že budeme potřebovat všechno. Všechno zaplnit všude. Abychom splnili to, co po nás chce. Jo, a potřebujeme... Potřebujeme... A, ne tolik dýní, ok. No a vlastně 4 dýně potřebujeme. 2 na tohle a 2 budou určitě i kostlivci. Lepky na zdi. Ok. Lepky tady. Ok. Dobrá. Teď co potřebujeme teda? Ještě jednu fontánu asi budeme potřebovat. Takže 5x leštící pastu. 5x vybroušenou kostku kamene. A dýně. Kolik už máme? 8. Ha. A předpokládám, jo, do krvavé fontány budeme potřebovat krev. Logicky. 10 krve do každé fontány. What? Umlinka! Tak to, abych šel dát mrkev. co jsme to potřebovali? 5x vybroušenou kostku kamenem. Jo, nemůžeme nastavit, ok. Tak to je hezký, no. 20. To nám nějakou chvilku zabere. 3, 4, 5. Tak. A pašta. Jo, já nemám olej, ale na paštu. OK, olej. Máme olej na vaření. Jo. Tady je 5 oleje. Škoda, že se to nedá brát z tohohle přímo inventáře, ale to by asi nedávalo úplně smysl. Máme přesně olej. A 5x leštící pasta, výborně. Zítra máme biskupa, takže tam mu dáme to podepsané přijaté pozvání. A jo, co teď? Bych si teoreticky pak ještě mohl připravit rovnou věci pro mlynáře, ale to bude, uvidíme, jestli to dneska dáme, protože zdá se to být zase takové roztahané. Jo, a mrkev. Mrkev pro oslíka. Škoda, že tam nemůžeme třeba vyrobit větší bednu. Jo, jako upgrade a dávat tam 20 mrkve. Nebo... Furt 10 mrkve. Nemám tady něco? Nemám tady nic, okay. Kolik my máme krve? Taková menší kontrola. Tady mimochodem máme mrtvolu, která má srdce střeva. Jo, tady jsme nabalzámovali, kolik to máme lebek? 8. Z toho bude buď to extra výkonný zombík. A nebo hezká mrtvola. To uvidíme, to budeme potřebovat asi teďka úplně nic zásadně. Počkejte, olej. Je krev, tady je krev. 11 krve, ok. 11 krve. Tak.
Problém ale je, že krev potřebujeme na lektvar rychlosti. A jo. Na tom jsme se stali lehce závislí. Takže toho se jen tak jako nezbavíme. OK, to jo, dobrý, to jsem samozřejmě nechtěl vzít, ale když už mi to... Když už jsme šli kolem, tak proč ne, že... Tak, půjdeme se vyspat, ráno půjdeme do kostela, vezmeme modlitbu, uložíme příběhy, dáme kázání, promluvíme se s biskupem a uvidíme, jak jsme na tom. Je fakt, že jsem si chtěl teďka ještě zkontrolovat, teda mimochodem jen tak... Takže lehce nakouknout na Wikipedii, jak jsme na tom s těma úkolama, jak daleko jsme, respektive, jenom ne jako co ještě budeme dělat, ale jak daleko jsme, jenom by mě zajímalo. My tam máme vždycky ten seznam těch úkolů, že třeba 14 úkolů pro tu postavu, tak jako jestli jsme u 10. u 11. nebo už jsme u konce dokonce. U konce, výborně. A tu si dáme. Tak, něco ještě sem chci dát? Už nic. Dobrá. Ne, už jsem pomalej. Už nejsem Flash. Pomodlíme se. Hranoly máme. Vybroušené kostky máme. Opravářskou sadu... Máme nebo nemáme? Nemáme. Se ještě podíváme teda, co potřebujeme. To potřebuji nějak... Skonsolidovat ten seznam tady. Leštící pastu máme. A jediné, co čekáme, je dýně vlastně. Ta nám schází hlavně. My máme desítky zlatých dýní, ale on prostě chce stříbrnou. Skvělé kázání! Děkuji. Odměňte skvělé kázání finančními dary tady do té bedníčky. No jo, 16 stříbrňáků. Takže, no, to je hrozný, vezmeme si lektvar, to se nedá, jak jsme mohli hrát bez lektvaru. Tak, pojďme rychle ještě teda zkontrolovat, co všechno potřebujeme. Zdárné dokončení tady té hadovy místnostky, ale krvavou fontánu teda můžeme, okej. Okay. To jsme všechno postavili, tady už to jako nikam nejde dát, ani posunout, nic, takže to je všechno tohle z té lebky, lebek jsme měli dost, našetřenejch. Jediný co, teda ukřičovanýho kostlivce jednou a na zdi dvakrát, takže tři dýně, to je v pohodě, a hranoly nám vystačí, lebky nám vystačí, porodo, a lebky potřebujeme, kolik potřebujeme lebek, tři, okej. Okay. Takže ten zbytek můžu dát do háje. Ten zbytek dáme dopryč, ať nám to nezabírá místo a... Půjdeme si ještě promluvit pak s biskupem, nesmíme... No, půjdeme si rovnou promluvit s biskupem. Bych na to zapomněl určitě. A tady biskupe! Ahoj! Hele, mám to pozvání. Aha. Oh, začít s obřadem. Tak jo. Správce královské kuchyně přijal pozvání. No skvěle, v tom případě můžeme začít s obřadem. Nejprve počkáme na naše důležitého hosta. Ale obchodník, ne, ty tam budou všichni ty lidi. Ne, budeme dělat... Ahoj bratře. Budeme dělat všechny ty hlasy, ach jo. Ahoj. Přišel jsem na obřad z pozice nového správce královské kuchyně. Já jsem za tebe šťastný. Měli bychom začít, vaše svátosti. Jsem tak nervózní. Budete jako běžný obřad. Ne, mluvím o svém bratrovi. Teď si uvědomí, jak hodně mi chyběl. Kamera si hodla. Drahé ovečky, sešli jsme se zde, abychom se modlili za vodu pro město. Ano, a také za naše rodiny. Jedině rodina nám může pomoci s přežitím v tomto krutém světě a s překonáním dokonce i toho nejhoršího sucha. Takže hoďme za hlavu vaše staré hádky a odpusťme si. A modlete se za vodu. O, ano, jistě. A modlete se za vodu.
Skvělá řeč! Musím se jít omluvit své matce. To bude jedna omluva za druhou. Bratře, ano, bratře. Dva bratři, achievement. Jsem za tebe tak šťastný. Ne, to já jsem šťastný, tak hrozně moc. Podívej, co jsme dokázali. Naše rodiče by byli tak hrdí. Dobrá, asi bych vás měl nechat o samotě. Děkuji ti moc, byl jsi velmi nápomocen. Pořád potřebuješ moje zrcadlo? Ano. Dobře, vezmi si ho. Můžeš si vzít i mou vidličku. Pojď, máme toho tolik vyprávění. Rozhodně, dovol, abych ti pověděl o své cestě. Ne, raději probereme naši budoucnost. GG, bratři. Tím předpokládám, jsme zakončili příběh biskupa a obchodníka. Doufám. Máme zrcadlo a vidličku. Slaná vidlička, ok. A máme zrcadlo pýchy. Tady to nikde není napsaný teda mimochodem, ale my potřebujeme jako duchovní laser a předpokládám, že k tomu bude potřeba nějaký zrcadlo nebo nějakou čočku nebo něco takového asi. Takže jo, to bylo dobrý, bylo hezky, hezké kázání a budeme, oslík nám ještě někoho nepřivez. To je smutné pitvání. Co máme teda? Jo, to dáme sem. Tady máme takovou teďka úkolovou truhličku. Dobrá. Lepky můžeme dát do háje, no to jsem úplně zapomněl. To můžeme vzít tu dyma, protože to je rychlejší. A zítra nás čeká slečna půvabná teda. Konečně. Kolik jsem říkal? 3, co? Okay. Tak, zítra nás čeká slečna půvabná s tou, teda snad se pohneme dál. Já si jdu mrknout mimochodem ještě na ten mlýn, co budeme potřebovat. Ale my se uvidíme až u slečny půvabné. Ráno mrtvého koně, slečna půvabná opět připravena na místě. Ahoj drahoušku, jak ti můžu pomoci? Ohledně vašeho otce. Slečno půvabná, vypadáte tak osamoceně. Máte rodinu? O, můj drahý příteli, jsi ke mně tak laskavý. Zdá se, že jsi jediný, který se mnou mluví jako k normálnímu člověku. Cítím se tak osamělá, osamocená v davu obdivovatelů. Je to mé prokletí. Moje matka zemřela a já s ostatními příbuznými jsem se rozkmotřila. Celý svůj život hledám šarmantního prince, ale jsem prokletá. To není vtip. Moje matka mi vykládala, že její náhrdelník mi pomůže najít lásku a já ho prodala. Možná vím, kdo je váš otec. Můj otec je hanebný, nečestný muž. Opustil mu matku a ta se přesto nikdy nepřenesla. Pro mě neudělal nikdy nic dobrého. Nezajímá mě, kdo to je. OK. Mám pár otázek, ne? Tak my budeme muset jít zase za astrologem. To je na tom to nejhorší, že teď to bude jako sem tam. A problém ale je, že je to týden. A mezi tím není úplně co dělat. Protože opravdu už teďka máme tak nějak splněno. Jediný co ten had. Musíme počkat na dýdně, až vyrostou. Jsme mohli koupit možná u farmáře. Jo, takže jsme zaseklí teďka vlastně na astrologovi a slečně půvabné. OK, výborné. Krása. Ne, dámo, strčila jste do mě. Vyzývám vás na souboj. tady se nám něco... Tady máme, kolik tady máme bren? 4 bedny. OK. No, tak to je, to bude dlouhé čekání na astrologa. OK. V tom případě
Počkejte, kolik máme mimochodem? Ta krev, teď jenom, já bych rád vyzkoušel jako tu krev v té fontáně, a teď mám jen problém. Jestli ta krev tam zůstane, anebo jestli to je jak třeba svíčky nebo kadidlo. Radši to nebudeme pokoušet a... No my to, jako takhle, my to teoreticky nepotřebujeme dostavit, jo, stačí tu krev, kterou máme, těch 11, respektive 10 sem dát a máme 20, to je to, co had potřebuje, takže teď už nám zbývá vlastně jenom počkat na hada. Ok, tak to zkusíme, hele. Já si dojdu pro krev a vyzkoušíme to, takhle. A nebudeme muset pěstovat dýni, stejně dýně nám dá, to jsou tři věci, a to nám dá maximálně 4 lepky, takže stejně bychom měli pouze 14 a musíme tu krev tam dát. Takže jop, a krev máme tady. Takže krev máme, teď už jenom zbývá počkat na hada a na zelený den. Zelený den a my se vydáme za hadem, který by snad mohl být už na cestě, anebo spíš by mohl být už na místě. Jak ho známe, ten se proplížil někudy nějakými kanály ještě. Ne? A už je tady, vypadá tak zlověsně mezi těmi fontánami. Okay. Ohledně toho rituálu... OK. Naplníme fontánu krví, vezírko. Jo. A... Proč... Co? Proč jsem si myslel, že to ta krev dává 10 toho pentagramu? Ona dává 3. Takže to chcete říct, že budeme, že fakt musíme vyrobit úplně kompletně všechno tady. To jsme nemohli říct dřív. Dobrá. Tak jo, tak evidentně budeme muset ještě chvilku čekat. Já jsem si říkal, že by to bylo nějaký moc divný a jednoduchý, že by to šlo takhle obejít. A dýně. Jsme opět u astrologa, nebo mu povědět ty špatné zprávy. No, možná špatné zprávy. Uvidíme, jak to vezme. Záleží, co... co od slečny půvabné chce. No, tak jsem jí říkal, že nejspíš vím, kdo je její otec. A jak to vzala? Řekněme, že neprojevila žádné velké nadšení. Povídala, že jste se jí nikdy nepokusil najít. Opustil jste její matku. To je všechno pravda. Přesto snad existuje způsob, jaký bych mohl získat její odpuštění. Jestli něco zjistím, budete první, komu to řeknu. Okay, nový úkol. Pomoz astrologovi najít způsob, jak získat odpuštění slečny půvabné. Děkuji si, laskavý muž. Okay. Výpočty. Ohledně těch tří částí sudu... Slíbil jste mi, že mi povíte o předmětech, které hledám. Myslím, že jsem zahlédl náhrdelník s krvavým safírem. Esmeralda měla jeden. Našla ho ležet na zemi. To ráno po velkém výbuchu. Myslím, že ho dala své dceři. Možná po výbuchu bylo kolem čarodějnického kopce rozseto spoustu balvanů a dalších různých věcí. Došlo ke spoustě požárů. Byla to velká zkáza. Po té noci už jsem nikdy nespatřil svého přítele, správce hřbitova. Ale stejně jako Esmeralda jsem našel něco podivného. Nějaký měřící nástroj poblíž archeologických vykopávek. Myslím, že by to mohl být ten tvůj zlatý úhel. Kde teď? Nechal jsem ho v táboře v horské pevnosti s ostatními svými věcmi. Opustil jsem tábor docela ve spěchu. Myslím, že by tam pořád měl být. Pochybuji, že by ho někdo tak drzí, aby prolobil pečeť Královské univerzity. Okej, počkej. Wait. Předtím mi to nabízelo víc věcí a teď mi to nenabízí další věci? What? Proč mi to nenabízí ty věci, které to nabízelo předtím, než jsem to? Okej, dobrá. Nevím.
My se tedy zkusíme vydat nahoru do té horské pevnosti, jestli tam něco teda bude, či nebude. A že my to vůbec hledáme teda. Já myslím, že on nám přidá výpočty k tomu mlýnu a on nám evidentně nechce dát výpočty. To tam bylo, ne? Byla to tam jeden z těch úkolů, myslím, že teďka. Co, barone, máme s tebou něco ještě? Můžeme s tebou něco? Ne, nemůžeme s tebou vůbec nic. Horská pevnost, to bude zde. No a co tady budeme jako dělat? Co je tohle za místo? Jasně, to je horská pevnost, to je všechno. A koukol tady je někdy v noci, ne? Vždycky, nebo co to je? OK, tak to se sem asi jen tak nedostane. To budeme možná muset jít přes koukola a vyzkoušet to. OK, uvidíme, jestli to bude takhle. Takže ne za koukolem, ale za slečnou půvabnou se musíme nejspíše vydat kvůli náhrdelníku. Ahoj, drahoušku, jak ti můžu pomoct? A nebo ne? What? Počkej, co? Chtěl jít za slečnou půvabnou. My jsme totiž strašně divně s těma postavama, s těma příběhama, protože to máme tak nějak... vzhledem tomu, že slečna půvabná byla zanedbávaná od začátku, co se příběhu týče, tak jsme nějak úplně... ne synchronizovaní v těch příbězích, tak mi přijde, že občas něco splníme a astrolog tam měl dva úkoly, jo, protože... jsme se tady zasekli. Astrolog tam měl dva úkoly a najednou jsem dal ten jeden a ten druhý zmizel. OK. A já měl za to, že máme jít za slečnou půvabnou a evidentně asi ne. Takže to budeme muset vymyslet, ale to budeme muset vymyslet do příště, protože dneska už jsem tady strávil tím docela dost času, protože teď už je to takový, že máme v podstatě jenom tři aktivní postavy. Máme hada, máme, hele, oslík nám veze mrtvolu, super. Kdy máme pět krve, takže budeme mít šest. Máme hada, máme slečnu půvabnou a máme astrologa. To jsou tři aktivní postavy, které ještě plníme. A problém je, že většinou jdeme za jednou. Ta nám řekne, ať jdeme za druhou, takže musíme pak nějaký dva, tři dny čekat. Ta druhá nám řekne, ať jdeme zase za tou první, takže zase musíme nějakou dobu čekat, takže... V podstatě teďka to vypadá tak, když se tady kouknu na to nahrávání, že hraju 10 minut a pak 20 minut čekám. My budeme muset nazbírat do příště krev. Máme 5, 6, takže to je za chvilku. Oslík je aktivní, lidi umírají, to je paráda. A my budeme muset do příště teda... Pomoct astrologovi najít způsob, jak získat odpuštění slečny půvabné. No, a on nám povídal o tom náhrdelníku, ale ten náhrdelník jsme se slečnou půvabnou nějak řešili. Takže otázka je, jak ho vyřešit dále. A pak hadovi pomůžeme s tím rituálem. To je docela v pohodě. Tam máme jako největší asi nějaký možnosti. A... V současnosti, ale jinak teda a přesvědčit farmáře, jenže slečna půvabná nám nenabízí už teďka, nebo respektive astrolog nám už nenabízí možnost pro ty výpočty, abychom přesvědčili, abychom opravili mlýn a přesvědčili mlynáře a farmáře a musíme splnit prvé ten náhrdelník asi evidentně. Takže jo. To je tak, co nás čeká do příště, ale pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Zombíci nefarmaří, tak jim zadáme práci. Tak čau.